Čauky lidi, zdravím vás tady Tomík, Honza u nového videa a je to tentokrát... Čau. Pardon, je to tentokrát Lego Odyssey, Lego Ninjago. A vlastně my jsme tady už trochu pokročili, ne nějak extra, pořád jsme na začátku. Skoro nic jsme nepřišli, jenom tady máme základní ty craftingy. Já mám štít, Honza tady staví to, obehraničení a vy si říkáte, proč to nenatáčel. No, z jednoho důvodu byly technické problémy. Prostě se mi to seklo, nešlo to, tak jsem vypl natáčení, šel restartovat počítač a už to je v pohodě. Takže je to Lego Odyssey, vlastně tenhle série skončí. To špatně, ne. Co? Jo. Že jsem to postavil úplně špatně, ty vole, já nemám krumpač. Já mám, já ti hodím. Okay, dík. No tak a vlastně tahle série neskončí do té doby, dokud nebudeme mít úplně nejlepší zbraně a nejlepší prostě baseku, prostě skvělou baseku a ještě chceme mít v plánu prostě udělat jakoby vesničku, pak chceme porozjet nějaký bose a tak. A navíc i ten začátek by vás podle mě nebavil. A navíc teď vlastně takže my si tady vykraftíme ty hradby. Tomínko, vyhovuje ti to tak, že jsem to tak postavil ty hradby, nebo no? Je to dobrý. Okay, protože tady nebudou moc ty velký monstrum a takhle moc. Ale i tak to je úplně jedno. Co? Že ono i tak je to úplně jedno. Proč? Protože ona tady je taková zóna, ty když se večer podíváš, tak to je taková zóna zlatá, protože to oni nemůžou. Aha. Na nic, kámo. Ale je to jedno. Cože? Je to, takže jsem úplně k ničemu stavil, ale je to jedno. Jak je koukám, tak ty jsi mi teďka pokazal náladu. Nice, mám meč, kámo, další. Který se nebude rozbíjet. No jakože bude, ale... už nebude rozbitý komplet. No tak já to teda jdu zničit, no. Ne, neníč to, je to pěkný. Jakože aspoň to mám větší pocit zabezpečení. Lepší, kámo. Na nic to nestavilo, kámo. Jenže já se jdu ještě vykraftit pickaxe. Já potřebuji vědět jak. Ale tady udělám rohošku, koukej. Hej, my musíme zabít vlka. No, na ten zub, ne? Pickaxe, no. No, co to je? Hele, pojď se lehnout, už je to, aby bylo ráno. Hej, já vykopu nějakou hlínu, kámo, já mám luka. Pojď se lehnout. Já tady kopu hlínu. Já nevím, k čemu to je, ale reálně je to dobrý. Tak pojď. Máš štít? No. Tak můžu dojít zabít ještě borce. Ale to je tak až ráno. Tomíku, lehl si se jenom tak, abys nešel úplně spát z toho. Yeah. Nice. Tak, a já ti jdu zabít toho maniaka. Jo. On je úplně šílený, on se kutál jak, kámo, já nevím, jak opice. Hej, natočíš dneska video s admina, nebo ne? A hele, ne, já jedu na oslavu. Že ty nebudeš hrát admina. Asi ne. Tady už ho slyším, kámo. Hodíme Co? na něj jeho kámo, balvan. Takže po svojí medicínu, kámo. Pojď. Ne, kámo, pojď na mě. Pojď. Kámo. No, nechci kutálet. Pojď si. Jo, kámo. A pojď tam. Tak pojď. Se
budeš balvanem, kamo. Tenhle se nějak smlouv ptali. Už do těch čestech tady dávají nějaký věci, jo? Au, kamo, já jsem Tomíku. já umřu. Dobře. Já nemám životy. Meč, kamo, mečem do tebe. Meč, kamo, tady. Ochutnáš, kamo, mojí zlobu. Tomíku moc do toho ne, prostě. Jsou mrtví, kamo. Jsem taky v toho na prd, tyjo. Sakra. Si myslím, že by vás tahle série mohla bavit. Mohla, no. Hej, nechceme Co nechceš? vylepšit, že máme jenom baseku level 1. Nechceme vylepšit. Klidně, já ani nevím, jestli to vylepšuje, takže. Upgrade jsem vylepšil. Máme baseku level, nevím. Máme baseku level opice. Boha, taká opice. Hej, já ti jdu vykraftit štítek. Jo, dík. Já nemám plenky. Já mám, Já jdu vykraftit. Tomíku. No, Já mám plenky. fakt? Proč se mi to pořád mezera? Hej, nechceme sem dát torče. Klidně. A já se zbudím. Bude takovouhle škvíru, ty já se necháme, co? To je takový vchod. Ne. Kouk jo, tady, když půjdeš takhle za barák, tady můžeš jít takhle Tam po jsou schodech. schody, tam jsem přišel. Tam. Je to dobrý? Je to dobrý. Všechno je dobrý. Akorát to je. Jo, ale si myslím, že se nám to už takhle vylepšuje. Jo. To je dobrý. A napište, jestli vás baví Skybase ještě, protože Honzo, tady máš. to si myslí, že vás to moc nebaví, ale Hej, pojď, jdeme zabít vlka, aby jsme měli zub a vykraftili se ještě lepší věc, pojď. počkej. Líp. Ale jako úplně nemám věc, no jako. Ten. Au. Útok. Prostě my, jaký jenom s těma dřevěnýma nástrojema, už jdeme si troufnout na smečku vlků. Ono jich je asi 5 tam, kamo, já potřebuji pomoct. Borec, kamo. Nech mě! Ale když se podíváš takhle z toho kopce, tak to je mnohem hezčí ty stavby. Kolem toho. On utíká. Jedna rána a jsem mrtvý. A naštěstí jsem přežil. Jdeme na ty vlky, jsou 3, kámo, to můžeme dát. 3, no. Nevím úplně. Hej, tak ale musím mi pomoct, jednou odlákáme a zabijeme ho. Odlákáme ho tady do takových garáží tady je. Ho nalákáme a pak ho tam zavřeme a zabijeme. No, nevím. Tady jeden se oddělil. Trochu. Pojď, kámo, pojď. Pojď do mě, pojď do mě. Já tady těžím, ale Jde po mně. Pojď. Jde po mně, jde po mně. Je sám, je sám, je sám. Je sám. a pokud je sám, tak toho zabiješ. Nezabiju, já ho nezvládnu. Pojď, toho zabijem spolu. Pojď, Jo, už jdu. Já nejsem speedrun. Oni tady ho zabije ještě nějaký borci. Nějaký. Já mám duo. Ne, tam je ten vybuchovací, chuj. Au. Yes! Vypadl zub? Nebo co? No měl by vypadnout. Yes, máme 4 zuby.
Nice. Sorry, že jsem ti nepomohl, já jsem teďka byl zaměstnaný. No, prcku. Tady další je trochu oddělený. Pojď na mě. Pojď mi helpa. Helpa? Helpa. Ať ho zabijem. Yes, oddělil se. Oddělil se, jde po mně. Ale jde po mně ještě. No, já jsem to pokazal, počkej. Nedám. Ty vole. Au. Mě překáží pořád ta NPC. Kámo, ten štít drží, kámo. Ale chce to kámen. Potřebuji pickaxe. Hezky, nesu nám zuby a vykraftíme něco. Nice. Tady rovnou využiješ ty skutky. Jo. Co? Takže tady můžeš rovnou využít ty skutky. Jo, kámo. Já nám chodím pro suroviny. A ty No a tady stavím. Jo, to je dobrý vlastně. Dobrý duo. Jo? A teď vlastně ty borci tady dokumentů budou psát. Okay. Dobrý, jako zatím tady vypadá docela hezky. Natáčíme, dobrý. Hej, teprve 12 minut, to je v pohodě. Já to vzal. Vrátil jsem to? Díky. Jsme tým přece. Jo, však jo. Takže my si vykraftujeme spear, což je ze zubů, nebo z kamene, anebo ze dřeva. Já ho chci z kamene. Tak jo. Nice. Hej, já mám nějakou bone, kámo. Nějakou bone mačetu, kámo. Já mám kostěnou mačetu. Nice. Nice. Kostěnou. No, z kosti. Jo, já zabil takovýho borce, já z něj mám tohle maso, hele. Kámo, proč to tady děláš, kámo? Na okrasu. Kámo, to už je trochu stupidní, ne? Trap. Co? Zbytečný. Což? Není. Ne, já ho nechci jíst. A nebo já ho... Což jak? Co nechceš jíst? Hele, máme zub. Dodge. Co je dodge? Nevím. Hej, já jdu zkusit vykraftit pickaxe. A jak se kraftí? Potřebujeme ještě ty kloci. Mi se to nevejde, kurňa. Co? Nic. Jsem dělal. Yes. Děláme si ho ze zubů. Nice. Mám pickaxe. Já nemám plenky, proto. Já vytěžím nějaký kamínek. Znič to tady pak, prosím. To... Jo, musím, Spíš exo. A já jsem to... Ne, tady to už není. To je malý. Víš, že to pěstí jde zničit rychlejst. Ale už to tady není to ostatní, tak Já to už potřebuji stačí. natěžit kameny. Stačí. Asi vykraftíme lepší nástroje. Jo. Hej Domíku, ale jako na okrasu to po mě není zase tak. Není To tam myslím. vlastně. Postavíme si pak lepší bejsku někde jinde. Já nevím. Co je? A ten boťák, co je pořád otevírá ten Kámo, nevím ne, co. on tady je tenhle ten borec. krpáči. Se podívej, jak jsem... Zdrhej.
Vidíš ho, tam Marko se má, vidíš ho. Radši zdrhej, jo. Já mu toho pak musíme někdy To zlikvidovat. NPCčko je hrozný, ona tady pořád otravuje. Ty vole. A otvírá tady ty vrata. Musíme ho někdy zlikvidovat, kámo, ale my jsme ho kolikrát nezlikvidovali ani v kreativu, on je strašně silný, kámo. Jo no. My jsme pak jednou měli pistole, že jo, a i tak jsme ho nedokázali zabít. Jakože ve survivalu. Já si jdu vykraftit. Co? Ono to nejde z kamene? Ono to jde z kamene? Já mám kámen, Už nemám moc planku. hele, počkej. Já si něco z kamene. Z kamene, no. Nebo, no. Nedělala jsem nic z kamene. Kromě tady těch věcí, co tady vidíš. Jo, z kamene jsem přece dělala ty ohrady. No jo, jenže jakože nějaká... A já jsem je nevzal. No, protože mě nejde Ale nic jsem nevdal. kamena... Co? Sekera. Kamena sekera mě nejde. Proč ne? Nevím. Uděláme ze zubu. Posunuli jsme se dál. Jdeme spát, pojď. Mám 3 sekery, no nic. Ne, kolik mám seker? 4? No nic, tohle. To mi zase špatně. Hej, já mám 4 sekery, z toho jedna je, kámo, skoro už dobitá, tyjo. Hej, Tomíku, teďka jdu natěžit, kámo, celý inventář toho dřeva, jo. Hej, nejdeme zabít. Takže se vrátím až za chvilku. Já zabíš se teďka, sorry, ale sám, protože já teďka Já jdu. nevím, ale jestli to už přežiju. Vytíži to. Mhm. Hej, já pokusím se sejmout tu příšeru. Hej, pokud ochoť si ty slepice, oni ti budou dávat vajce. Budou ty, ochoť si ty slepice, budou ty dávat vajce. To je dobrý. No a co s tím? Ne, to je dobrý, jak jsi to řekl. Hej Honzo, máme něco čestka. Jo, něco jsem tam dával, bobky a takhle. Já tam... Ale co? Já taky, hej, do ty jedny vyházím celý svůj loadout, prosím, neberme ho. Jo, však jo. To je dobrý, když se tam uložíš, pak s tím můžeš umřít. No, že já jdu zkusit sejmout příšerku. Mně se to tam všechno nehodí. Hej, až se vrátím, tak mi prostě vykraftím... co jmenuje? Vykraftím mi krumpáč. Já jedu sejmout. Já se ještě vykraftím. Já se vykraftím ještě... A ještě potřebuji... Jako, ty- a to monstrum já chci umět, co? Co? To monstrum veliký. Já se podívám, kde jsem. Kde jsem? To nevidím. Tady. Ehm, Co tady spadlo? Asi jakože Co- to po co tobě to je? hází teď kameny. A ano, asi seš. Ne, nejsem. Záleží okamžitě teď, kde seš. To NPCčko se furt směje, kam. No a u mě zase, tak, jak se jmenuje, ovce pořád mečí, tyjo. Hej, vždy, když skáčeš a bouchneš do toho jako ve vzduchu, Hej, tady jako až motýlek. dopadneš, tak to dává větší damage. Motýlku, počkej. Motýlku. Motýlku,
Já jdu za motýlkem. Mhm. On mě vede k legendary cestce. Kecám. Hej Tomíku, vlastně když se tak uvědomím, tak my jsme se nám to 2x nebo 3x pokazalo, to natáčení. No tak 20, kecám. Hej, fakt je tady zase to monstrum, protože tady jsou rozbitý věci všude. Já mám těžinu. Hele, mám když ta... Kam, co to je? Ty vole. Hej, tak já drhám, protože tam... Hele, já mám takový... Tam monstrum, jak fakt nevím je. co. Hele, asi ho tam musíme mášnout. Hej, já ho jdu prostě vyřídit. Nebo jdu to... Ne. Nechoď ho vyřídit. Pokusím se ho vyřídit. Vyřizuju tady problém. Hele, teď mám v plánu umřít. Okay. Ne, že prostě umřu, hele, chce se mi umřít, tak umřu. Ne, prostě mám v plánu zkusit. Takže prostě chceš někoho zabít a kvůli tomu umřeš. Ale víš, že mu dají damage. No a Neumě ta babka. a udělám to takhle 500krát a bude to tam. Začápek úplně levej. Okay. Hned bys to viděl. Hej, víš, ne, to monstrum, jak se kutalí. Jo, kamo. Tak ono se kutalalo ke mně a já jsem vyskočila a ono se netrefilo. Hele, asi u tebe není. Ne, tak to seš teď v pohodě. Ono je u toho tady, já k němu jdu. Je u mě. Dobrý, Chce se na něj jenom juknout? si no. Úplně jako nepotřebuji. Aha, tak tady jsou policejní věci tam. Po mně jde. Ten pes venku taky vyvetl. Ono tady úplně všechno. Ono je na dupaní. Kamo, já se k ním Kámo, to nedostanu. pořád ta babka, pořád mě tady to. Co to je, ty jo? Je za tím kamo. Nice. Au, au. Jo, co hrozný. Vidím, no. A ty fatíš to velký monstrum. Ale kamo, dal jsem. Dostal docela dost, kamo. Ty pavouci malý mě tady tak štvou, tyjo. Hlavně ho nepřiveď k našemu baráku, Hej, já jsem protože se spawnu to by byl asi konec videa. No tak je nice. To je nice, kamo, tak to jdu znovu. Hej, to by bylo asi konec videa, co? Kdyby nám zničil bejsku. Ale bychom natočili nový Hej, kamo, díl. kdyby jsme byli dva, tak ho možná i dáme. Mohli bychom. Ale teď já úplně nechci, já tady těžím stromy. 106. Kamo, ono to vyhejbání a ty kotouly, ono to je tak dobrý dozadu, bum. Kamo, já mu musím ubrat, tak kámo, tak pat. Ne, prostě jsem mu docela ubral. Je vidět, že má nějaký poškození. A ta kámo, ta věc z kostí, oni na ní útočí v noci. On se bere s rukama. Nice. Tak já to vlk úplně podle mě nevyhrál. Ale on se To co? vyhýloval. A kdo? Tak příšera. Co? To myslíš, že je nesmrtelný? Ne, ona se vyhýlovala, já utek a ona se vyhýlovala. Aha. Mě je tady porazil. Au. Au.
Jako ty bejsky. No unaží. A dá toho vody, že někam dál. Ne, jo, ho musím zabít. Ty vole. Jo, já musím jít do jeskyně. Proč? Hele, já za chvilku budu muset odjíždět. Hele, asi toho ukončíme. Počkej, ještě ne. Jo, já musím. Já vím, a tak počkej. Si dotěžím poslední dřeva. Jo, když tak jenom můžu ti říct, kolik mám dřeva. No, říkej. No, počkej, já si to spočítám. Mám 400 dřeva. Mně teď přišel můj taťka, já toto zakupu, on tady je, já budu se končit lidi. No, tady už mě říká, že jedem. Takže lidi, to bylo pro tohleto videjko všechno. Příští čas si dofajtíme tady příšeru a natočíme si pokroky. Tak zatím se mějte. Čau.